nic neříkej, no. Na nose šampony a já nic, ty vole. Takhle přetočím. A ty jsi tam na výšku teďka, kamaráde, jako. Tak můžeš zamávat, já nefotím. Já kameruju, no. Chvilku to podržte. Teď je úžasné, tak ještě tě vracím. Fotí jede, kamaráde. A seš fuč, už tě nevidím. Už jsi mi zmizel. Ale slyším tě dobře. No, máme nové spojení s Martinem. Hele, není tady, vůbec ho nevidím, přitom ho slyším. Není to skvělé? Je to skvělé. Perfektní. No tak, no, BMW s Martinem zmizelo. Nedá se nic dělat. Ale on se vrátí, já pevně věřím, že se vrátí. Já nechci domů na motorce, ne. Já chci na skutřik, na zpátek. Haló, seš tam, Marťo? Kontrola spojení. Tak použil jsem to spojení. Počkáme, co z toho bude. Nic z toho zatím není. Ano, už tě vidím. To je nádhera, pojď kluku jeden. Jo. Ty blázne, jo. Zmizel. Takhle vypadá živohošť. No, tak to je dobrý, no. Haló, máme, haló.